rádi za dalšího FarmVlogu. Dneska jdeme pozbrat nějaký to kamíníčko, nasypu nějakého zasečky, jakož jsem pšenici. Už máme poslední pole před sebou. A pak se opět sbírá brambory. Trošku špinavý páčera pršel, tak se to totálně zajebal. Jsem včera totálně zajebal. Jsem si řekl, že to až přisetí, až to umyju, až se doseje. Se to umyj 3krát. Bych to nemiloval každý den. Já už jsem rád, že se FarmVlogy líbí, opět děkuji za podporu, kterou pod FarmVlogama dáváte pod každým videem. Já se ještě podívám, jestli to dobře tečí. Dáme lopatu hezky dolů. S přidržovákem kvůli kamenům. Ještě tam nějaký kameny vyloupil, tak je tam také na to, tak je seberem. Žádný teplo venku nejde. Už tam hezky přituhuje. Vůbec se mi do té zemi nechce. Nečík vlejeli jevnitř. Odtlakujem si to. Tak. Kavičky. Je to teda ale zasraný fest jako. To teda milanestyce. Čup. Dáme to sem. Zajistit od kohout. Můžeme dát to. Tak. Brr, to je zima. Mám to tady zaprášený pěkně, no, takže tím se sbírá kameník pěkně foukol a všechno vyšlo do kabiny, že jo. Jsem otevřel dveře, všechno, jsem. Úplně na hovno. A co se dá dělat, no. Co se dá dělat? Jinak příště dám vysílačky, takže budeme dát dělat vysílačky do mašin, normální CBčka, takže a lepší ještě tohleto, na blízko je to fajn, nebo takhle ven, ale si říkám, když domluvit, tak je to lepší CBčka. Manitu. Tak, nám ještě zbývají brambory, zaset. Pohnojit, ještě zase žito, pustíme a už pomalu bude napoje hotovo, no, začneme se jiný práce, no, tady. Údržba mašin v zimě a my máme celou zimu co dělat, protože de facto nezastavíme. Z posledních 20 hektarů pšenice nám ještě zbývá, takže ještě vyzběra kamení, jelikož jsme, jak jsme na Vysočině, tak tady všude kamení, to je hrozný. Jako z té oblasti, kde hospodaříme my, to je to jako strašný tady. Jedeme do kopci, valíme to tam. V předešlých FarmVlogů jste se ptali, jestli to byla naše řezačka ta krojářská, tak to nebyla. Byla to od farmy Mixa, který nám tady dělají služby většinou v podobě řezačky. Záhodná natáčka. kuřice mám, jsme měli kolem 70 hektarů, jsem taky někdo ptal. Kdyby to sem. Jde jak mlží ty svině. Ty nemlžíš, ty kurva. Nic. Sice to trošku pojezdíme, ale lepší než aby ty kameny v té setce udělali. No. Vytrhnout disky nebo urvat nebo cokoliv jiného. Jeho plán už tam seje, aha. Tyhle toho. Videa. Někdo se nám ptá, s čím připravuje, tak máme tenhle kompaktovou od FarmVlogu. Přesný označení teda teď nevím. A jinak sejeme se sečkou solitáru od Lemkenu. Práce po tom kompaktu je velice pěkná, jak zahrádka prostě. Obsluha se s tím umí vyhrát, takže když se musela vyhraje, tak to vypadá fakt jak zahrádka, prostě paráda. Domení budeš tam nahoře. Patlaný nějaký kurva. Musíme pak umýt poslední den. Trošku to vyčistit. Chci ještě poděkovat všem, kdo mi dává nějaký nápady, co točit, jak třeba něco zlepšit, co to rád, když si s tou něco. Našich FarmVlogů, takže de facto vytváříme to spolu, ty FarmVlogy. A zlepšujeme to postupně, za což jsem rád. Tak. Vyrávání kamení jako ledná záležitost, no, tak někdo to dělá musí, že? Někdo to dělá musí. Pište třeba do komentářů, kolik vy máte hektarů třeba pšenice. Máme těch 105 hektarů, nemáme tolik. Takže určitě budu rád, že mi dáte do komentářů, kolik máte vy hektarů pšenice. Že to bude třeba pohyba víc než u nás, až my dnes tak velký tu nejsme. Ale pšenice máme relativně dost. Ach, jo. Kameny pryč. Tak. Kameny. Kdybychom měli vole pěstovat kameny, tak bychom měli výnosy jak prase. Tak je to někdy víc kamenů než brambor. Tak brambor je asi přes ten. Bramborový kombajk se něco vybere, protože ještě přes třídičku. To vám také ještě asi natočím. Takže se máte na co těšit. Krátce si zapojím papír s otázkama, jestli jsem vám chtěl zodpovědět nějaké otázky, co jste měli. A úplně jsem odpověděl na ten papír, že? Tak co z té hlavy si pamatuju, tak vám to říkám, ono mi to ještě třeba během toho farmu napadne, během toho videa. Ale jinak jsem si ty vapy úplně napojenou na kurník. Kolem toho lesa toho je vždycky nejvíc. Jen přes ten hrb, přes ten kopec. Když čouhají kousek kamene, člověk si myslí, že malinký kamen a pak to nemůže ani uníst. To je šutr jak blázen. No, znání kamen. A jo, má to připravený hezky. To je popůvěčici sice, ale má být pěkně jako to, že není tady moc těch kořenů, ale tak má pěkný tělo. A ty kameny to jak nejsou, což se tady divím jako. Máme jeden. Zaberem. Takový furt lejzat ven, no ale tak někdo to dělat musí, že? Někdy to nebaví, někdy, ale co se dá ho dělat? Někdo to musí to tady vyzbírat. Tak. Já už tady trkám. Tady. Jo, fuj, ty jsi špinavej, ty dobytku. Už tam mám trojku. Zbytečně moc. Ničím to manipuláte od těch. I toho je dost podle toho lesa, vytrkám. Toho je dost. Jak to máte u vás kamení? Máte hodně kamenního nebo nemáte vůbec? Jakož tady pár kilometrů, když člověk pojede, jako už kamení skoro nemají. Ale ne, zrovna my tady musíme mít nejvíc kamenního. Ale jo, na základy je to dobrý, no, ale když chytíte o skalu, tak to není úplně ideální. Že jo? Úplně ideální to teda není, no. Takovou posilovnu. Člověk má tohleto. Tak. Oh, Pavel. Pan Pávek. Ty dost kamínku, no. GCB. Poslední políčka, to už zvládnem. To bude za chvilku. Jen toho kamení tady je hodně, no. Tak se to aspoň pak se odveze do podniku, rozdrtí se to. Něco se s tím zaveze. S tím materiálem se furt něco furt budujeme, takže se to hodí nějaký terén srovnat nebo tak. Jo, kamení. No, moc málo ho tady to není. Korník. Parka to je. To říkám, že kolem toho kásku tady je hromada kamení, jo. No, už mi zima není. Už jsem se zahřál. Už mi je teplo. To aspoň člověka donutí dělat, když mu je zima. Aby se zahřál. No, tady toho je nejvíc prostě, no. To říkám. Až ten vršek tady bude pěkný. Tak. No. Jsou kamínky. To jsme tady chvilku, pěkná sbírka už. Nic není. Pojedeme kousek nahoru. O pár metrů. Šup, šup, šup. Klepat. Jedeme nahoru. Hodně lidí se ptá, když jsem koupil ty záslonky, tak to je na Kamionák.cz. Jsou tam vše možné věci ke kamionu, jak vysílačky, všechno. Od vysílaček, od šampónů, je tam to mraky. Takže tam všechno nakupuju, co se týče. Co neseženu tam, tak prostě jinde, no, někde. Tak. Mínky. Vytahal. Mám tady vytahal kamení. Slyším z Dendu. Dendu. To je Paula náš. To je Paula. Ah. Paula už má taky nainstalovanou vysílačku. Ještě já ne. Přišla včera. A ještě jsem zapomněl objednat kabel v kanténě, takže jsem ještě objednal a ta přijde se zítra. Tak pojď. Hop, ty kokos. Nepořádnej. Ten byl pěkný. No, tady ten vršek je hrozně kamenitý, no. Sebere něco. Teď to není tolik. Šup to tam. Všechno. Ještě. Ty, parchanta. Mazej zpátky do lopaty. Sede na to na domů. Už stačilo. Ani tady hezky na té Vysočině. Tak pěkný kupcovitý pole. Tady je ta náhra. To je totiž pěkný, tyjo. To by asi vezmeme rovnou patu, jasně, ale to ne. A bude to zvládne. Ty vole, ten je hutnej. Tak tam a tady tak. Tak. Fuj, ten dá zabrat. No, takový komedy jsou normálně většinou. To Jirka vyhodá. Takže neobvyklýho. Kačka normální, no. Škruzej. Tak, tady to. Ještě jeden tady. Kamínek. Dolů vlastně nepojede, na většinu nic není dole. Je na tom vršku hlavně. To říkám. To zdá malej, ale... Tak. Fuj. Fouká hnusný strný vítr. Tak je to nic moc takový. to snad vám to nepřehnuší mikrofon. Mě slyšíte, i když fouká. Doufám. Taky furt vylejzat ven, nalejzat dovnitř. Taky nic moc, no ale... Ještě kamínek tady. Se vytáhne, ukaž. Tak. Jsou všude kamínky. Je tam vršku, kvěčky. Fuj. Zase nejsem tady vítr. Jo, taky tam jenom psal. Máme ty návěsy od ZDT, jaký jste spokojení. No. Asi krampy nebo kdo by byl lepší, co se týče stability. Paž tam mega zase hupěch, prase. Takže ten hamburger třeba byl lepší, no, ale lepší než to vozit nějak něčím malým, lepší mega, no. Takže v rámci možností, myslím si, že s tím spokojení jsme. V rámci možností, samozřejmě. To své výhody a nevýhody, no. Dobrý, že to má ten výměnný systém, kdy na to dáte i rozmrzadlo. Máme a to je paráda. To je během půl hodinky, hodinky předdaný, ani ne. A jdeš dál. No, ale tak hezký chodník. Jsme tady po kraji, jestli nějakou náhradní kamení. Někdo se tam taky u videa rozčiloval, jak jsem někdy říkal, že zetor maximálně do podniku, na živočišní, jak jsem hrozně. Takže jsem prostě hajzel na takovýhle. Ale co, no, zapravdu se každý zlobí, že jo? Co s tím jinýho, s těma traktorama? Ale tak nemít nic jinýho, tak jo, no. Tak bych to musel používat v tomhle. Všem. Rastlina, živočišná, všechno. Před jen nějaký budru má, ne? Vypadá. No, ty nemáš nějaký kameny, to ještě vezmeme. Po těch krajích to má ještě, ale... Tamhle a tady jsou ještě dva. No, tak ještě nějaký tady máme teda, no. Pár jsem jich nazbíral. No, to je taky pořádný teda. Tak. Co zvednem to, nebo ne? Ale jo, ty vole. Tak. Placák. Jak na to? Jak na nějaký stůl to hodit? Odvezeme hezky do podniku. Pak jsem povezem půl s osivem. No. Jo, teď jsem si vlastně vzpomněl, se někdo ptal, jestli budou FarmVlogu v zimě. No, tam by měli být, ale nebudu třeba tak často, nebudu třeba každý týden. Třeba jednou za 2 týdny nebo za 3 týdny, asi uvidíme podle toho, co bude jaká bude práce. Tam počkej nám. Jaké tam mám počkat, chlapče. Některé roky to jinak, no, třeba uvidí podle práce, jak to bude. Spíš takový mixy, asi si myslím, že měl takový od čeho něco v každém díle a uvidíme. Co chceš? udělat a stejně ještě musím pro kamen tady, který se nenaložil. Počkej, jakou tu hromadu nahoře? Jo, ale dobrý. Jo. ZD. Historia. Pěknou hromádku tady máme. Ještě abych se vrátil k tomu, jak jsem říkal, s těma farmlogama. Určitě budou, ale prostě, jak jsem říkal, no. Podle práce a od každého tam bude něco asi, takže to bude taková míchanice, tak myslím, že to zase mohlo být pro vás zajímavější. Prostě jenom od jedné mašiny, jeden vlog, tak třeba to bude pro vás zajímavější. Takže uvidíme, jak to bude v zimě. Sám jsem na to zvědav. Kamínky. Ale to pak tady na nás ještě vylezlo. Za kamínek pěkný. Šup, takový menší budřík. Kamínek, no. Pěkný kamínek. Kamínek hovado. Oh. No je, tak se ještě musím dojít s nějakou hlínu. Tak, pojďme. Pěkný, ty kokos. Tak. Druhý větší kamínek. Vrněk, dneska se to dělá. Těma kamínkama hemší. To je přesně ta hláška. Přišel jsem si hrát s kamením. To je přesně ono. To je přesně ono. Teď už konečně už mu povězu, když je to osivo. Kurník, ty kamínky, ale někdy to jako pěstujem jako. Takové kamínky jako. Kurník. Kamen je blázen. Načený. Ty budeš mrtvá, ty svině. Odvezen to tam. A ty s tím pak dělej, co chtějí. Musíme dovíst semeno. S tebou musíme dovíst. Má. Tak jo, zapřáhneme vůz s osivem a krajíčkem se tady akorát. Takže to jsem si zase tady vypřáhl. Jsem ale blbec. To máme, víš? To všechno svítí, teda budeš tohle. vám poprvé vysouvat. Že mistr desa se někdy utne. Amberónek. Jak nám začíná pršet, kurňák, aspoň ještě bychom to dostali. Ještě by to mohlo počítej chvilku vydržet, jo. Aspoň je to. Je to zase. Můžeš být nějaké mrhaly, jak to nevadí, že jo, ale... Kdybych měl pršet víc, by to bylo na hovno. Kačiny sebevraždy? Klasický to podzimní počasí, no. Zima, prší, listy padá už pomalu ze stromu. Točíme to tam. No, kolik minule jsme, co se vás zajímalo, třeba výsledek. Minule jsme se nějakých těch 130 kg na hektar, myslím, jo. Takže... A je to po každý jiný, po každá odrůda, nebo tohle, jak se dělá jiný výsledek, takže... Po každý si to jebe nějak jinak, ale vždycky nějak kolem těch, tohle čísla. Mrholí do prdele. Začne pršet. To ujede a bude klid, vole. Zaučíme daleko, klasika. Tak, tak, šup. Oh. Dva vlaky se mu tam jdou, jak tam máme dva hezky. Už je to plně prázdný, jak se dají tři. Všem si tady uklidím podnik. Zný bordel. Pěkně se to počasí obrátilo, protože vypadá, že bude hezky pocát. Tak se udělal celá hnusně. Teda... moc počasíčka, spíš nic než moc. Tak. No ty svině. Vítr skurvený. Jo, to bylo pro ten další díl všechno. Kdo se na FarmVlogu líbil, lajkujte, sdílejte, komentujte a u dalších FarmVlogů zdar.